taktéž dělá u dopravního podniku a Honzův syn se ženil přímo v dopravním podniku. Takže taková perlička, opravdu rodina Škůrkových žije dopravním podnikem a dopravou tělemi duší. Pánové si prohodili stroje. Maximálně máte na to, abyste si vyfotili tyto dva fešáky, kteří stojí vedle sebe, protože posledně musíme opravdu uvolnit tuto cestu, aby mohli projíždět další vozidla městské hromadné dopravy touto důležitou propojovací cestou. Jinak vozidla 14. skutečně brázdila ulice města Opavy od roku 1983 s tím, že vlastně první model tady byl už v roce 1982, ale luxusník 35 let nás obsluhovali, jezdili, uhlíky se měnili a dneska se s vozidlem 14. loučíme. Posledních pár minut na společnou fotku, posléze trolejbusy opustí tuto ulici a my se budeme věnovat vyhlášení soutěže Opavské schody už za chviličku. Thank you.